Čau lidi, tady jsem já Dominik, mám nový kanál Dominik Reakce. Každopádně na můj hlavní kanál, jak mám mamky učit, tak vám ho teď řeknu. Všechno bude malý. E, V, A, S, A, U, R, O, V, A, 7503. Tak si to nezapomeňte napsat, hodit tam odběr a potom mám ještě jeden kanál taky, ten vám napíšu do komentáře. Jestli na to budu mít čas, tak vám ho tam napíšu. Jmenuje se Dominik hraje, mám tam takový PlayStation logo, červeno-modrý asi, jo. A tady to budou Dominik Reakce, takže nezapomeňte nahodit ten odběr a zvoneček a like, já vás vidím. A i na ten můj kanál, co jsem vám řekl, dejte tam odběr a like, protože já vás vidím vás, tady v té kamerce, vidím vás, takže nezapomeňte tam dát ten odběr, jinak uvidíte. Čau.